V české distribuci můžete momentálně zajít na snímek sami doma. Jedná se o film natočený v jednom bytě v Praze se dvěma představiteli, což jsou zároveň i dva autoři toho filmu. No a právě teď sedí se mnou ve studiu i tito zmínění dva muži, chlapci, herci, režiséři, hudebníci, vásníci, Jan Foukal a Albert Romanuty. Ahoj. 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 Mě na úvod bude zajímat, jestli je to film pro vaše fanoušky tak to je spíš možná na tebe. <laughs> Jasně. <laughs> uh, no, mě, moje představa je spíš, že by ten film, kdyby se na to podíval třeba někdo v Turecku za deset let ideálně, tak to, by, to je ta cílovka. Hmm. Jakoby, no. Skvěle, skvěle. Takže to vlastně má oslovit i třeba lidi, kteří vás neznají, protože uh, se budeme bavit o tom, jak je ten film vlastně postavený, jaký má nějaký jako smysl, dejme tomu oblouk a takže ta cílová skupina je vlastně úplně kdokoliv. Není to jako vánoční dárek lidem, kteří mají rádi vaší třeba poetiku, chtěli by vás vidět doma v trenkách? To, to, to ne, no. To fakt ne. To by spíš fakt mělo být, jak říká Albert, no. Jako nadřazený tomu času a prostoru, tak je to ideální jako podoba, jako díla. No. Hmm. Jedná je to snaha se... teda, no, je to snaha. Snaha to teprv... Ono to. Působí vlastně jako dokumentární film. Nevím, jak to máte vy s tím žánrem, ale můžeme tomu třeba říkat obecně film, než se dostaneme k něčemu konkrétnějšímu. A ten film vznikal v covidu, v pandemii. V takové pro vás asi netradiční situaci, kdy jste byli nuceni se nějakým způsobem sestěhovat. Tak vás nechám si udělat nějaký intro, aby jsme se dokázali přesunout do té situace, nějak si ji představit, než ten film třeba uvidíme. No tak dobře, ten vlastně ten kontext se hrozně teďko tak jako s oblibou zapomíná, což je jako na jednu stranu logický, na druhou stranu prostě opravdu jako byly zrušeny koncerty, že jo? byly zavřený kina, byly zavřený hospody, uh, byly zavřený školy, uh, byly zá byl zákaz opouštět okres že jo? a tak dále. <kly> Ty restrikce byly docela jako, jako velký, ta společnost prostě se propadla do takový dlouho nějakýho jako uzavření se lockdownu, řekněme, s nějakou nadsázkou. A, a my, my, jsme věděli, že teda do toho ta taky jako míříme. A Bert měl zrušený koncerty, mně se taky omezilo natáčení, nějaké možnosti. A vlastně se to ukázalo jako taková příležitost. mě vždycky jako nebo už dlouho mi přitahoval forma jako takového home video filmu nebo, nebo vlogu jako současným nějakým jazykem a, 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 vlastně s Albertem jsme věděli, že jako tahle příležitost, by se to dalo udělat, jo, takže... Že bude čas. Že bude čas. A, a. zajímavé okolnosti nějaký případně, mm. takže, takže, jsem koupil kameru a pak jsme udělali to rozhodnutí teda, že, že teda spolu budeme bydlet a a takhle to začalo. Čili ten pudorys je, vychází jako ze, ze skutečných událostí a vlastně potom už v tom bytě se odehrává ta část úplně jako, jako filmová, a ze kterými se zároveň nedokážeme vyjmout jako pryč, jako s autenticitou. Takže vlastně ten dokument má jako přiznaný i nescenovaný momenty hmm, uh, hmm. a vy vlastně se netváříte, že nejsou. Jakože to z toho je celkem dost jako znatelný no, a ta mystifikace my je taková hmm. jako záměrná. No je, jako ano, ale jsem teda překvapený po nějakých projekcích, které proběhly, jak to, jak to diváci vlastně často ne, nerozlišej, jako to, co jsi řekla, že, že vlastně je tam záměrná mystifikace, je tam určitá i nadsázka, A, ale jak, jako jsem překvapený, jak se chce to vnímat, jako, že také to bylo doopravdy. Jako ještě A víc, než, ještě jsme měc, než jsme očekávali. No. A směřuje k tomu spousta otázek, to je to zajímavý. Hm. Yeah. <laughs> K těm si ještě možná dostaneme, vy jste si vlastně vybrali nakonec, že to bude film, ty jsi říkal, že tě přitahovala forma nějakého vlogu, tak jak jste zjistili, že to bude film, protože to mohlo být vlastně třeba nakonec jenom album hudební, nebo mm. jste mohli streamovat ten, ten váš život nějakým i třeba klidně jako, jako no, jo no, způsobem, tak proč jste se vlastně vydali cestou tohohle média, protože teda asi mm. s tím máš Honzo zkušenosti? No. No asi už je to takový do jistý míry zvyk vlastně, že ten format přes hodinu je, je něco, co, co se mi jakoby běhá nějak jako taková trať, která prostě mi sedne no asi. Mm, jako napadlo mě teda i během toho natáčení, protože těch materiálů bylo fakt strašně moc, že by se z toho dal udělat nějaký takový dneska oblíbený vlastně seriál z krátkých epizod uh, takového sledování prostě, co ty, co ty dvě bytosti jako Podnikají v, v jednom bytě v tom omezení. Pojďme si ještě říct, jak to vlastně dlouho trvalo to natáčení, protože ta doba je vlastně hodně, hodně mm -hmm. dlouhá. My jsme tam viděli Vánoce, mm -hmm. vidíme tam vlastně jako skoro čtveroročních období, takže mm -hmm. pojďme si říct nějaké jako datumy, kde jste si to ohraničili, ať víme o jaký ploše se bavíme. Jsme začali točit nějak v listopadu, myslím, mm -hmm. a skončili v červnu, takhle nějak. No, vlastně se začátkem jara a léta a světla a slunce. <laughs> takže. Teď si takhle, no, sedm měsíců, myslím. Jo, no. Mě zajímá, které momenty jste vlastně nevybrali, i když třeba byli nosní, byli vtipní. Mm -hmm. Je tam prostě něco, nějaký jako téma, nějaký situace, který jste si pak u toho střihu řekli, tak tohle nechci ukazovat, tohle prostě je moc, nevím, osobní. Tady jsme málo autentický. Jako, co vám z toho vypadlo? My jsme jako věděli, že tu karikaturu sebe sama, tu pittoresknost prostě unesem. A že naopak jako to komický vstup člověka dělá člověka, jo, že vlastně brát se právě vážně a, a, a dávat tam jako the best of myself. tak Takže jste se snažili to ego prostě odložit no. ne, a začít vlastně stříhat něco jako jo. Za, za, jo. za vlastně stříhače nebo... Vlastně když jsme to stříhali nebo se koukali na ty výběrky, tak já už jsem tam neviděl jako sebe, já už jsem tam viděl jako figuru, nějaký avatara, nějakou karikaturu a to mě právě bavilo to ještě víc jako uh, si, si se umět od toho oddálit, jako od toho vlastního civilu a umět si z toho civilu i udělat srandu. No. Mně možná napadá, jestli vlastně v tom těžkém období, protože to bylo pro všechny těžké hmm. období a vy jste ještě byli tak jako zkomprimovaný do vlastně jedna plus jedničky, uh, jste používali to natáčení i jako takovou vlastně terapii nebo ochranu nebo obranu nebo způsob, jak se vyrovnat třeba s tím, že jste zavřený doma, nevíte, co se úplně děje, co se úplně bude dít, protože ono to, že natáčíte film, vám mohlo jako vytvořit takový jako prostor pro třeba nějakou jako, nevím, mentální očistu. Je, je. Je to je dobrý point, no. A bych neřekl možná ochrana, jako i když, i když jako svým způsobem, jo, ale i takové jako taky nějaký manifest, takový zvolání, <coughs> jakože, že, to jde, i když, je, i když je zavřen, jsou zavřené dveře, takže se je umíme jako otevřít jako jinde. A něco dělat. No a tenhle ten, jako, jak se říká, že ten za, zavřený svět otevřel ten vnitřní jako dělalo to spousta lidí jo jako, někdo psal deníky prostě někdo a tak dál a bylo to podle mě jako konstruktivní postoj k tomu než prostě upadat do nějaký jako úzkosti Jakou jste měli tu strukturu vlastně, nebo ten režim, kdy jste si řekli, že kameru zapnete, kdy ji vypnete, kolik z vás, kdo má prostě těch jako hodin na to, no. aby je takzvaně vyplácel, protože hmm. to tam se šlo asi snadno jako úplně utopit a úplně jako někam někam hmm. ztratit, tak jak jste si nastavili třeba tyhle ty pracovní mantinely? My jsme měli dopředu, vlastně jsme vytvářeli ten oblouk toho příběhu nebo toho filmu a takže jsme věděli už, ten scénář přibližný. Mm, mm. takže, takže tím jsme si to dopředu omezili, aby jsme právě neměli těch hodin miliardy. A, a... <laughs> miliardy. <laughs> to je, kolik je miliarda dní hodin? To asi nespočtem. No. No. Takže jste si omezili, kdy se to natáčí a kdy se nenatáčí. Měli jste scénář, který jste už teda předem věděli, vlastně i jak bude končit, takže jste tušili, že to bude jo. na jaře, že to bude rozstěhování. Jo, jo, jo. jo, Čekali jsme na světlo, asi dva měsíce jsme ještě v tom bytě zůstali. vlastně. Takže ono to světlo moc nepřicházelo. No, to no, v, v květnu jsme čekali květnu, no. na slunce asi tři týdny nějak, myslím. No, takže jsme... no to vylezlo, to sluníčko. Jo. A pak se to zatáhlo asi. Ono na, přišlo na nějak měsíc. v březnu, myslím. No, a my jsme si řekli, tak dobrý, tak už končíme. A jo. pak se zatáhlo. Ale ještě že... jsme se do toho Ale ponořili ještě... na měsíc, tak, krásný. To bylo takové jako, jako pauza, jako, že jsme čekali fakt na to slunce. No na to světlo, protože to je podstatný. Ten prostor se vlastně jako vyjeví úplně jinak a je to, je to ten katarzní moment. Ostatně se to ukázalo i v tom, jako, jak chytit ten virus do pasti, tak ho nikdo nechytil, ale jako sluníčko jako léto fungovalo, to se najednou všechno zrušilo že? a řekl se, že se množí jenom v zimě. Takže... Mm možná ještě s tím lockdownem, ty si říkal, že už vlastně to je kontext, na který se zapomíná mm. v téhle době těch prvních premiérových dní. Chtěli byste vlastně i zaznamenat tu jako prazvláštnost Určitě. toho historického jako z dnešního hlediska okamžiku, jo. že na tom pozadí vlastně i vidíme nějaký jako slyšíme rádio, vidíme mm. co se dělo v televizi, no. tak věděli jste, že děláte vlastně jako historický dokument o nějaký době. procentně, jako to Tenkrát ten hlas byl tak silný, jako taková až trošku hysterie. Jakože největší jako, tragédie v dějinách, jako moderních dějinách lidstva a prostě ty různý ty víš, virologové a tak dále, prostě to jsme mohli čekat. Měli jsme na to sto let jako, a takovýhle jako úplně hmm. apokalyptický zvolání. Takže tohle tam do toho, do toho prostě taky, taky patřilo, ale my jsme teda. Fakt je ten, že my jsme chtěli spíš ty, zaznamenat ty symptomy jako na nás. To znamená, že my jsme nešli ven, abychom to jako ohledávali, tu situaci, mapovali, jak se ten svět jako projevoval, do, do, čím jako uh, zacházel a scházel, ale chtěli jsme to ukázat na takovým, jako něčím jako obyčejným, něčím jako obyčejným. No? Tak jako ta obyčejnost, to, to já mám rád, no, že, že to je takový, že, že tam vlastně i ty banální akty, jako je vaření, nebo uklize, uklízení, nebo věšení prádla, tak najednou prostě jsou významotvorní. Tak, tak jako bylo, to by mě přetahovalo jako s filmu. No. Tak ono tam vlastně moc jiných věcí, než tyhle ty běžný denní úkony, nejsou vlastně <laughs> potom teda ještě vaše jako rozhovory. Celkem, celkem tam řešíte svoje jako i osobní vztahy, <laughs> většinou prostě v kuchyni u piva, tak mě které jako uh, osobně i zajímá, jestli uh, jste měli pocit, že přicházíte na nějaký jako, um, jako vlastně zásadní pro vás, třeba nové věci, nebo uh, osaháváte nějaké jako hlubší myšlenky o společnosti a vztazích. No. A nebo jste věděli, že třeba to na lidi může působit. Takhle tím. Jo, to znám, to prostě na kole jsme tak vždycky no. uh, seděli u piva a řešili vztahy. Tak uh, jakou, jakou tohle mělo ambici? Uh, tak my takhle spolu normálně se bavíme jako o takových věcičkách, takže jsme se snažili zachytit nějaký jako zajímavý momenty, který by v tom filmu fungovaly. No. Ale zároveň jako, jako, my jsme si vytýčili ten stůl a v té kuchyni jako, jako téma, že jsou prostě vztahy, tečka. Jo, prostě. A v tom jako je trošku jako ty nadsázky, protože vztahy Já. jsou ve finále tím, Nej, jako nejzásadnějším tématem, kolem kterého se veškeré debaty prostě e, vedou. Že? Jako kdo s kým, co, proč, jako za kolik, kde, jak no. jo, a to furt vlastně. <laughs> Takže já, já, myslím, že se v našem případě do toho dostala snad i trochu jakoby nadsázka. My jsme teda použili samozřejmě vlastní zkušenosti, ale zase jsme to prostě použili jako pro ten ale film. Takhle jsme si to ordinovali, jako No. no. Na úvod toho filmu je napsaný, že je věnovaný Jonasu Mekasovi, mm -hmm. což je taková avantgardní vlastně postava nebo experimentálního mm -hmm. dokumentárního světa a filmu. On vlastně zemřel v lednu 2019. Mm -hmm. uh, jak si to věnování vyklád máme vyložit? Nebo co, co pro vás znamená Jonas Mekas, proč jste mu věnovali ten film? No, tam, tam jde jako především o to, že, uh, že se prolíná jako ten tvůrce s tím dílem. A a vlastně to, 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 je proto je mu to věnovaný, že to je jako odkaz k tomu let tomu postoji toho tvůrce. Takže krom toho, že si teda jako jeho tvorby moc vážím a, a, vždycky, uh, vždycky byl takový mm, jako, jako bych tak řekl ve, ve, správný moment na správném místě, ale i ta, že tam je ta deníkovost vlastně, je tam, je tam ta nějaká střihová zkratka, já úplně nechci jako se jako odkazovat k tomu jako jsem, k dílu, ale k tomu, co jsem říkal. K tomu prostě, že ten tvůrce je prostě propojený jako s tím dílem a vlastně s ním jako, jako tak nějak jako organicky žije. Tak. Ty jsi Honzo psaný jako režisér, mm -hmm. zároveň máte nějaký jako určitý spoluautorství, tak jak jste si to vlastně nabalancovali? Nějaký jako, kdo s čím přišel, kdo s čím odešel, mm. kdo s čím zachází nebo schází? No já jsem přišel s tím nápadem, jako s tím námětem, proto jsem tam jako psaný jako režisér a pak jsem udělal takovou šílenou věc a to, že jsem ten materiál prostě nakoukal a, a udělal ten, ten výběr a vlastně tu stavbu vlastně, ale, ale, ale jako ta, ten čas strávený vlastně v té, řekněme, režie na tom place, jako v tom bytě, tak byl jako totálně jako synergický, vlastně tam bych řekl, že se, by se to oddělovat ne, nedalo, proto mi to jako spíš jako uvádíme, že to je jako náš společný film, jako společný dílo. Takže tam je ta investice jako osobní tak obrovská, že, se to, že to převažuje samozřejmě nad, těma, uh, nad tím, co jsem řekl, jako st stran nějakého titulku. Jo. Alberto, jak to <coughs> působí na tebe? Jak se jak si cítíš vlastně v rámci tohohle uh, filmu? Jakou v tom vnímáš nějakou svoji uh, úlohu? Jak jsi, to, jak jsi tomu přistupoval? Já, já, jsem to bral jako tvorbu, jako, jako nějakou práci na nějakém díle a a jako vytvoření nějakého obr obra obrázku, no. Tam je třeba záběr, jak si sedáš do vany, který takovej vlastně působí, že jsi ho jako úplně sám jako zrežíroval, tak kolikrát si tu kameru vzal do ruky a sám si jako si řek, tak teďka tady udělám prostě tuhletu jednu akci a třeba si si jako vyzkoušel no. nebo... Jo, to byl furt vlastně, tak my to byl full time job. Takže my jsme, a, a protože jsme to vytvářeli úplně jako jsme jako partnersky, partiácky prostě, hmm. <laughs> tak, takže vlastně každou chvíli byl člověk režisér a každou chvíli byl i protagonista, takže to bylo právě na tomto tvůrčí jako oslava tvorby vlastně pro mě, že jsme těch sedm měsíců si takhle mohli tvořit a v tom bytě, z toho bytu jako udělat jakoukoliv divadelní řekněme scénu nebo příběh. Takže to mě na tom bavilo, takže jako kam až může ta fantazie zajít co ještě jako natočit a takhle. A plus, aby se to hodilo do toho filmu ještě. No. Teď napadá třeba, jestli jste si někdy dělali na schvály s tou kamerou, nebo jestli to byl nějaký jako no, jazyk. To jsme, já dělali jsme jo, jo. taky. Já jsem, jo, jo. <laughs> jsme, se natáčeli občas na tajňačku. No, no a co z toho jo. nakonec tam vzniklo, nebo jak jste na to... A je tam jeden záběr, no. no. tam, asi... co jsem nevěděl, že jsem no. zapnul. Myslím, že asi jeden. No. Jeden, no. no. Takže ani nic jako zásadnějšího prostě. Ale byl to nějaký jako jazyk, kterým jste spolu možná komunikovali, ta jo, kamera, ne? Já jsem furt, vlastně to načapávání se bylo jeden jako z technik. No, my jsme že opravdu tam bylo jako širo, široký jako portfolio, no? jsme jako i, jsme dělali takový, jako takový ty aranžovaný trošku ty záběry. Vzpomínáš se, jak jsem vstal jako ty zdi? Jo, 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 No prostě všechno, všechno jsme slušili, možný, no. Teď ještě k nějakému jako vyznění v tom jako širším kontextu. Napadlo vás třeba, když tam používáte různý jako ve vtipu reference na třeba film Skrocená hora a podobně a ukazujete, jako jak vlastně intimní může být jako přátelství mezi mužem a -hmm. mužem, že vlastně vytváříte takový nový prostor pro to, aby se lidi jako podívali do toho, co může být přátelství, co může být jako nějaká vzájemnost nebo nějaký jako soužití a tušili jste, že to třeba bude uh, jako téma, že to může znít jako uh, třeba kontroverzně, že to třeba někomu bude připadat jako podivný nebo ptá se no, na to někdo. No, ono to právě zajímavé, že zajímavý, to je no. úplně normální věc, vlastně to přátelství a, a, a ale, ale zároveň i je potřeba si toho přátelství vážit a starat se o ně jako o kytičku. <laughs> Já si dělám zranu. Ale ne, ale. Jako, ne, i, te, je, I tak je do, to říkáš, zázrak do, mít do, někoho, otázka, jako, někoho blízkýho, mít, uh, se kterým si člověk rozumí, jako není samozřejmost vlastně, takže v ta, ten film tohle popisuje ta bromance. tam samozřejmě. přišla ta divačka po, po premiéře v Hlavě Jo a říkala vlastně, vy jste pro nás odevřeli úplně prostě zásadní téma a to je to přátelství a prostě to potřebuje jako taky péče. Já jsem si vzpomněl, že mám někdy kamarádku a ji musím zavolat <laughs> a prostě jako je to, to zajímavé, no, asi možná, že jako fakt, že, že, že ta uh, společnost je taková sociálně vykráglovaná a že třeba ta stavec opravdu jako je tím tématem. Já, já se přiznám, že to nebyl jako první plán teda, jako, mm, ale vlastně to máš pravdu, že to je to nejdůležitější co tam vlastně z nás teda se obtisklo. Tím technickým možnostem. Je to natočený na prostě uh, handku nebo domácí uhum. nějakou videokameru. Um, jak jste přistupovali k tomu, že to vlastně možná bude úplně jakoby na hraně toho, uh, co technicky vlastně unese člověk na týhle stopáži nebo no. v kině. Chtěli jste uh, si mm, i tady dobře. tím vyzkoušet nějaký jako mantinel toho, co ještě, nebo jak ještě může uh, jako DIY vypadat uh, třeba celovečerní dokumentární film. Super, super. Dobrá otázka, no, jasně, to je, to je, to je prostě daný tím, že mm, ta kamera se stala naším jako společníkem a vlastně my jsme třeba neměli žádný stativy ani žádný světla, že jo. Vlastně jsme to opravdu nechali jako na tom životě toho samotného jako média, toho záznamového. A ani jsme neměli kopáky, všechno to je vlastně z toho směrového mikrofonu. Takže ano, byla tam jakoby fakt jakoby nějaká hrana, na kterou kdyby jsme překročili, tak by to vlastně bylo. Nebylo by tomu rozumět, nebylo by to vidět, bylo by to nevostrý a tak dále. Prostě by to nemohl být film. Naštěstí jsme udělali nějaké testy, ale zjistili jsme, že to teda jako nějak, řekněme, funguje. Pak už jsme do toho skočili do té vody a už jsme se vlastně snažili tu kameru brát jenom jako je to tady s náma, teď to položím tady nebo tamhle a jako zkusíme to ještě jednou a ne, už tam nesmí být jako vlastně zábrany. Musel to být opravdu nástroj, takový pazourek prostě, co používáš, furt to máš v ruce, nebo to někam pokládáš a uh, co jsi chtěl říct? Já jsem chtěl něco říct, ale zapomněl jsem to. chtěl Tak já se možná zeptám na závěr ještě na něco, jestli si nespomínáš. Jo, já už vím, že Jo, já Až taky vím. Tak, <laughs> tak pojď, já tu No, že tady ta, jako to bez, bez stativu, jako, jako přístup a, a, a tenhle ten, jako, trash, tak vlastně, ten tomu dodává tu opravdovost. A to jsme vlastně chtěli taky, aby to bylo hmm. vlastně co nejuvěřitelnější, pak ty záběry. Takže, jako, jako, mh, Mm -hmm. jako technická... Jakože vám nestojí v cestě nějaký jako technický prostě potíže, svícení? No ale že i ten, ta forma toho, jako toho toho, handky, že, že vlastně jako, že to je u, jako uvěřitelnější, že jste vlastně víc jako, víc jako u, těch lidí právě, kteří působí potom jako autentičtěji. Takže to pomáhá se. i těm inscenovaným no. momentům asi. No. A já, no, já jsem chtěl to říct ještě. Tom, no, pojď. a to je to, že vlastně my jsme teda nevěděli jako nikdo, jak to skončí, kdy to skončí. že o Ta pandemie mohla tady ještě teď, jsme se mohli jako klidně zavřít. A my jsme počítali vlastně s tím, že ten film by fungoval primárně na počítači aby se na ně koukali lidi doma. Vlastně jsme chtěli udělat to jako sami. Přesně tak. No, no, no. My teda v kinech uvidíme, jak... Albertovo pobývání vlastně u tebe doma mm. ovlivnilo tvoje vyjadřovací prostředky a tebe jako třeba filmaře, mm. jak tebe jako hudebníka Alberto ovlivnilo účast na tomhle dejme tomu sociálním experimentu, z kterého je film, máš pocit, že to nějak propsalo třeba do tvojí hudby, je to je těm to nějak jako ovlivněný? Mm, doufám, že ne. Aha, to je hezký závěr. Pro ty z vás, kdo nevidí video, tak Honza se vyděsil, možná tady skončil jedno velké přátelství, vy se na jeho, vy se na jeho průběh nicméně můžete podívat teď v kinech sami doma je dokumentární podstá Jonasu Mekasovi a se mnou ve studiu byl Honza Foukal a Albert Ty Díky moc, ahoj. Děkujeme, díky ahoj. moc.